Dobrý den, vážení investoři a vážené investorky. V dnešním díle bych vám rád představil náš fond Concept Opportunity, který patří mezi alternativní investice a zároveň se jedná o fond kvalifikovaných investorů. Concept Opportunity se zaměřuje na vyhledávání podhodnocených investic na finančních trzích, a to především na dluhopisových a měnových trzích. Vzhledem k tomu, že společnost Concept je na trhu již přes 27 let, tak využíváme naše know-how, které jsme získali za tuto dobu při obhospodařování jednotlivých portfolií. Například fond Concept Invest dluhopisový je dle nezávislých srovnání od svého vzniku v roce 2000 mezi nejvýkonnějšími srovnatelnými konkurenčními fondy. Nutno dodat, že často vidíme na trhu konkrétní investiční příležitosti, které jsou sice poměrně rizikové, ale samozřejmě i výnosově atraktivní. Kvůli investičním limitům jsou dány statutem, tak často nemůžeme jednotlivé příležitosti nakupovat do fondu ve velkém podílu. Nicméně v případě Concept Opportunity je možné držet jen několik pozic, které jsou hodně koncentrované a fond může využívat tzv. Finanční páky, což znamená, že může používat úvěr na nákup svých investic. Což samozřejmě zvyšuje rizikovost, ale i výnosovost, nebo respektive výnosový potenciál. Pokud se podíváme na výkonnost z minulých let, na grafu je vidět i vyšší kolísavost fondu. Investory zpravidla zaujme propad v roce 2020 v řádu několika desítek procent. Tehdy jsme dlouhodobě věřili v růst českých úrokových sazeb, bohužel přišel covid a ČNB musela rozhodně snížit sazby, tehdy o 2%. To se negativně promítnulo do výkonnosti fondu. Nicméně z dlouhodobého trendu je vidět, že nám naše strategie vychází a fond cílí na výkonnost mezi 8 až 10%. V případě, že měníme investiční strategii, tak investorům rozesíláme tzv. Plán umisťování aktiv, který naleznete v popisu tohoto videa, nebo samozřejmě na našich stránkách. V tomto plánu je důkladně popsána investiční strategie. Stále sázíme na růst úrokových sazeb, posilování české koruny a polského zlotého vůči euru, nebo třeba na akcie Nové Lublaňské banky. Doporučený investiční horizont je 5 let a fond je oceňovaný ke konci každého měsíce. Pokud by investor chtěl vystoupit z fondu dříve, tak v současnosti není účtován výstupní poplatek, i když do statutu je možné účtovat 4%. Já doufám, že vás toto video i fond zaujaly a neváhejte se na nás obrátit, pokud budete chtít více informací o fondu.